Tak, čau lidi, vítám vás u nového videa. Dnes mám druhý den superkompenzace, takže se zde jen pro vás natočíme aspoň dva dny z mý superky. Už jsem trochu vyplej, takže mě omluvte, že to nebudou tak energický videa jako vždycky, ale to prostě k tomu patří. Dnes je na pořadí trénink hrudníku, takže vypálíme všechen glykogen ze svalu. Na tréninku nebudu mluvit, nebo minimálně, protože se potřebuji soustředit na ten trénink. Je to náročný a potřebuji z toho vyždímat co nejvíc. Zítra bude mluvit Míra, já budu zase cvičit a projdete si to se mnou. Jinak, superkompenzaci jsme rozjeli tak, že jsem měl včera 6 litrů vody, 50 gramů sacharu, takže to je 6,4 racia a 0 tuku. Řekl jsem, kolik jsem měl masa? Ne. No, tak to jsem chtěl říct. A kilo krutího masa. Dneska zase kilo krutího masa, 7 litrů vody a 0 tuku a zase 6,4 racia. A zítra to bude 8 litrů vody a 6,4 racia a 0 tuku. Docela mi to pálí, vypadám asi tak, jak se cítím. A je to tak a ne jinak. Takže jdeme na trénink hrudníku a když tak si ještě něco rozebereme po tréninku. Na hrudník pojedeme 5 cviků, budu se pořád snažit držet relativně těžkou váhu. Pojedeme minimálně 15 opakování, 4 série u každého. Dneska jsem si vzal Airpody, tematickou mikinu, potom bráchy, vím, že to koukáš, brácho, a děkuju. Můj playlist na dnešní trénink, je jasné. Tak jdeme tam. Thank you.
Tak, brudník mám za sebou, sedeme si pozink, já si podívám ještě břicho, a ještě chci ještě něco řekne ve finále. Tak to bylo všechno pro první část videa ze Superky. Uvidíme se zase zítra ráno s Mírou, takže to je za pár hodin. Tady vím, že jsi zhypnotizovaný, ale každopádně dělám to proto, aby si dal like a vidíme se zítra. Čus. Tak čau lidi, vítám vás u druhé části. Nebudem to zdržovat a razíme do fitka. Dorazili jsme na místo činu. Poslední trénink, poslední ramena. Dnešní noc byla jedna z horších, protože jsem moc nespal, běhal jsem na záchod a tak. Takže jdeme na to, Míra už na mě čeká a jdem to zničit. Důležitý je, že tělo poslouchá, jak má. 80,4, ale dneska ne. Takže ale ty poslední si měl 72. Já jsem to někomu říkal, že budeš mít asi 7 kg na hůře, vole, za rok. No, za rok, od září. No, od září. 6, super, 7, trojka je tam. 8, 9 a ještě jedna. Výborně. Ale zítra budeme jíst. Že mě tam zase dal točit si kafe, vole. Mám fejný video, vole, co tam nesu kafe. Jdi do prdele, vole, si. Nesvítí mu to červeně, to já už poznám, vole, že to nehledáč. 6, 7, to je, ono, drž si ten předpol. 8, 9, super. Zmačkni, podrží tam. Tak, stačí. To je, kousí, pojď. 8, to je ono. Zastaví, 9, zastaví, ještě 2. Drž. Jo.
hračky hezky do propnutí. Ano, a ještě pomaloučku. To je on. Pomalu. I nahoru pomalu, vydrž to. I dolů. Skvělý. Kompenzační tréninky jsou hotový. Nejlepší je, že já jsem vždycky vypil před tím tréninkem, pak dám ten trénink, tam to zničím a na chvíli dostanu energii po tréninku, protože vím, že mě čeká 6 racil chlebíků a to se vyplatí. Ne, dneska mi Míra ukazoval plán na zítra, tím, že si myslím, že formičku máme adekvátní, tak budu hodně papat, zítra hodně a to uvidíte taky na videu. Takže ještě se uvidíme zítra, tímhle bych ukončil kompenzační tréninky, zítra jídlo a pak už se uvidíme na závodech. Tak, čau lidi, těžká část je za náma. Jak můžete vidět, teď už následuje ta hezká část, jdeme jíst. Dneska mě čeká burger, čeká mě pizza, už nějaký sacharidy mám v sobě, takže jsem víc komunikativní, cítím se líp. A nebudeme otálet, jdeme se najíst. Tak už sedíme, máme objednáno. První na řadě je burger, pak se přesuneme na pizzu. Zkoušíme to teď trochu jinak, takže první plnící den plníme víc. Zítra budu jíst taky, ale už trochu míň a na tu neděli už málo. Protože čekáme, že ty sacharidy mi dojdou právě na tu neděli z dneška. A pumpa, aby se to dokázalo naplnit, bude brutální. Formu máme, hlavní práce už je za náma, teď už jenom ta příjemná část. Takže jíst a plnit a v neděli si jdeme pro to. Ještě, co bychom si mohli rozebrat. Říkal jsem, že jsem dělal trenérský kurz. Ten jsem úspěšně složil, takže 9 dní do závodu jsem udělal trenérské zkoušky. Jsem oficiálně licencovaný trenér. Trénovat budu ve Fitness za Plzeň. Takže jakmile dokončím závody, tak rozjedu trenéřinu a budu pomáhat zase vám. 3 dny byly náročný, byl jsem dost vyplej, ale dneska už jsem příjemnější, že jo, Zdeny? Já je to lepší, kámo, to je to. Jo, no fakt ty 3 dny se cítíš jako doslova jako troska, no. Když si fakt vyplej a ještě když přitom chodíš do práce, tak je to docela hard, ale ty tréninky stály za to. Vyždímali jsme to tělo, jak jsme mohli. A jak říkám, teď už je ta příjemná část, teď už jdu papat a těšit se na závody. Tak se zase uvidíme za chvilku, až mi přinesou jídlo. Tak, soudný den nastal. Je to tady hranolky, burger, kečup, pricák. No nic, já se jdu do toho vrhnout a doufám, že taky jíte něco dobrého. Jo, na to jsem vždycky kámo. Já jsem tam měl vždycky tu svoji suchou krůtu, nebo prostě už jsem měl hlad jak blázen a pouštím si odejme žrát, ne, videa tam vždycky. Doufám, že máte taky něco dobrýho a já tam jsem suchý zelí a tu krůtu a říkám, jo, brácho, dávám si moc, takže doufám, že taky máte něco dobrýho a já se jdu do toho pustit.
Tak s ní jsme to trvalo asi 3 minuty. 300 gramový burger. Ještě se pustíme do hranolek. Těším se po závodech. Natočíme pro vás cheat day, jelikož já miluju videa o jezení a celkově tenhle formát. Vždycky jsem koukal v dietě na cheat day, kde si uděláme vlastní a uvidíte, jakým já. Dobrý. Přesunuli jsme se na další spot. Burger do mě vlítnul jako máslo do lednice. To je přirovnání. Takže je čas na pizzu a jedeme dál. Bomba, děkuju. Prosím. Dorazili jsme do Inve. Mám tady svoji pizzu. Pizza Hawaj, kamaráde. Pamatuj si, že kdo má rád pizzu Hawaj, tak je vždycky dobrý člověk. Ale nebudem otálet. Já jdu jíst a vidíme se v neděli na závodech. Tak se mějte krásně a čau.